Nedávno jsem na netu narazil na tenhle mem. Já teda ještě přesně nevím, kde bude. Který srovnává novou podobu mekáčů tak trochu s depresí. V tomhle videu vám chci ukázat, že minimálně některý z nich toho v sobě skrývají mnohem víc, než se na první pohled zdá. Tak let's go! A začít nemůžeme nikde jinde, než tam, kde to všechno odstartovalo už v roce 1992. Jsme v Praze, ve Vodičkově ulici a za mnou je historicky první mekáč v Česku. Provází ho spousta legendárních momentů. Od front, které se tu v prvních týdnech tvořily, po natáčení retra videa o zaměstnancích, nebo dvojici seniorů hrajících šachy přímo v tomhle výklenku. Jsme na Slovensku. Teda, ve studiu. Ale stejně jako jsme navštívili první mekáč v Čechách, nemohli jsme zapomenout ani na sousední číslo 1. Právě tady, v Banské Bystrici, vznikl v roce 1995 první slovenský mekáč. A stejně jako tomu bylo v případě Vodičkovy ulice, i tady došlo postupem času k výrazným vizuálním změnám, na jejíž konci stojí tahle krásná restaurace. Nádherně zelená. Přesunuli jsme se do Vršovic na stadion Pražské Slávie. Eden je multifunkční v mnoha ohledech. Jsou tu zápasy, koncerty, muzeum, hotel, náš skvělý zvukař Martin a taky a hlavně mekáč, který je oficiálně nejnavštěvovanější restaurací se žlutými oblouky, co do počtu fotbalových fanoušků. Aby jsme zůstali vyvážení z hlediska fotbalového vyznání, přijeli jsme na druhý břeh Vltavy ke stadionu Sparty. I tady měli donedávna svůj legendární mekáč. Ze špatně upravených plakátů fotbalových hráčů a z nasycených fanoušků už tu zbyla jen díra. Nezapomeneme. Mnohem udržitelnější než na Spartě se jeví mekáč tady v Benátkách nad Jizerou. Elektřina z fotovoltaiky, tepelná čerpadla, sběr dešťovky k zavlažování a mnoho dalších vymožeností z něj dělá ten nejzelenější mekáč v Česku. No a aby jsme drželi téma, tak si tady dávám veggie burger. Mimochodem, když přijedou Italové do Benátek nad Jizerou, říkají jim Venice sopra Jizera? No radši popojedem. Právě tady, na náměstí Hrdinů, stojí jeden z nejmodernějších mekáčů. A nejde jen o nový konceptuální interiér. V kulturní metropoli Slezska si dáte Big Mac v budově bývalého kina. Promítalo se tady desítky let a promítá se tu i dnes. Akorát místo filmu jde o gastronomické sny, které můžete proměnit v realitu. V designovém prostředí, které fakt stojí za to. Olomouc není jediným místem, kde McDonald's splynul s historickým centrem města. Jsme v Praze, na Malé Straně, jen pár metrů od Karlova mostu. Že to tak nevypadá? To protože jsme v unikátním klidném vnitrobloku, jehož součástí je i zahrádka mekáče. Sem si můžete jít z rušné Mostecké ulice odfrknout, k mramorové fontáně, třeba na dobrou kávu. Mekáč odjakživa lákal hvězdy. U nás je to konkrétně ten na Kbelské. Říká vám něco tohle? Nebo třeba tohle? Tak tyhle kulturní unikáty vznikly přímo tady. A já věřím, že zvlášť v případě McEnrollu tady jednou bude stát Přemkova socha. A nebo moje. A když už jsme začali s těma ikonama populární kultury, nemohli jsme to zakončit nikde jinde, než právě tady, u mekáče na Rokycanské u Plzně. Na první pohled to tady nevypadá nějak zvláštně. Parkoviště. Ale pravda je taková, že jen 10 kilometrů tímhle směrem leží vesnice Stupno, kde na přelomu 19. století žil a pracoval jistý Alois Kroc. Alois se později s manželkou přestěhoval do USA, kde se jim v roce 1902 narodil syn Raymond. A to je on. Jestli tušíte, tak tušíte správně. Byl to právě ten Ray Kroc, který od bratrů McDonaldů koupil jejich koncept fast foodové restaurace a přeměnil ho v celosvětový fenomén. Tím se nám kruh uzavřel. A já už se přiznám, že mi z toho celého cestování pěkně vyhládlo, takže si půjdu připít milkshakem na rodinu Kroců. Protože nebýt nich, tak nemám ani shake, ani video a ani vás, co by obecenstvo. Takže dejte lajky, odběry a do komentářů nám napište, jaký mekáč je nejoblíbenější pro vás a proč. Stop! Ještě nekončíme. Nakonec mám pro vás jednu třešničku, která na tomhle seznamu rozhodně nesmí chybět. Vítejte v areálu nemocnice Motol u domu Ronalda McDonalda, který ubytovává rodiny nemocných dětí, aby mohly být v čase potřeby co nejvíc na blízku.
Zároveň jim poskytuje kompletní zázemí, včetně kuchyňky, pracovny i malé herničky pro děti. Mimochodem, to je ten dům, na který můžete u kiosku přispět, kdykoliv si objednáváte nějakou dobrotu. Stojí tu kvůli vám. Takže nezapomeňte příště udělat tu správnou věc, až se vás kiosek na konci objednávky zeptá na onu otázku, jestli přispět. Tímhle poselstvím už se fakt loučím. Čus a zase příště.